Zdarec lidi, zdravá se Redikmen u nového videa po další době. Omlouvám se strašně sám, omlouvám lidi, že nevycházejí teďka videa. Je mi to vážně líto, začala škola, začal nový režim mi kvůli přestupu. Ale to jsou výmluvy, na které se můžu vymlouvat. A jak vidíte, jsme ve hře Crossout po další době. Od té doby, co jsem natočil poslední video, se odehrála spousta novinek v této hře. Tak se v rychlosti pojďme představit, co se odehrálo. Doufám, že si nebudu plést něco. Takže hlavní věcí, co stalo, za kterou jsem na jednu stranu vděčen, za druhou stranu možná ne. To vám potom vysvětlím. Ale když se podíváme do skladu, kromě toho, že tady jsou nějaké nové věci, to neřešte vůbec. Ale jsou tady, ano, podíváme se u zbraně. Nikde tam nevidíme, že by měli 20 20 40 40. Ano, byl odstraněn vlastně možnost, nevím, jak se tomu říká, vlastně když se zničí ty zbraně, že se musíte opravovat a podobně, už se nemusí opravovat, takže vám zůstává v inventáři. To samozřejmě mělo dopad na obchod, který ne tenhle ten obchod, na tento dopad na tento obchod, kde už ty ceny jsou jaksi jiné. Když se podíváme od nejlevnějších pro mě věcí, máme se na ty zbraně třeba, dejme tomu, no, tak už jsou rozdílný, no, i když ten sledgehammer moc ne, no. Což mi připomíná, že máme nějaký nové věcičky na testování. No a, no to nasprejovaný, to bych to mohl nasprejovat vlastně, když jsme u toho sprejování. Izotop. Zelená, červená. Asi na to dám proužky. Takhle, proužek. Tady to nechám být. Proužek. Proužky. Tak, tady proužky. A jinak zbytek izotop. Tak, hezky sandle, ať trochu vypadá. Jak to, že jsem sem nedal? Tady mají být proužky. Tady má být izotop. A tady taky, tak. A to vypadá živěji ty barvy. Tady nechám proužky. Tak. Bychom měli. No, co se dál týče vlastně, to jsem, doufám, že to už nebylo tak. Ne, factions, to ne, to je špatně, market ne, kde to je vždycky na to, že to... Jo. A další věc vlastně, když vezmete tři stejné věci, tak můžete z nich udělat jednu z lepší, teda, který něco přidáte, teďka žádný věci nemám, který bych na to mohl použít, mám jenom bohužel dvě. Bohužel mám jenom selected item tři, no. Bych potřeboval jeden někde se sislit někde. A vzniká vám z toho jeden. Ještě se to neskoušel, takže vám neřeknu přesně úplně. Jestli můžete ztratit ty věci, to jsem nečetl nějak. Season task. Tady vidíte, tady jsou různé úkoly, které vlastně vedou až k finální odměně. Teda je 300 skrepů. Což mi je přidal stvík. Co to je teďka? Use heavy cannons. Jo, mám, no, dostáváte odměny postupně. Máte tam napsaný dole. Tady je to scrap, potom jsou, to jsou lehké, pak těžší. Nebo normální, ale nejtěžší, za to dostaneme, a co to tady je, Charge Radiator. Ano, ale podívejte se taky, co je potřeba splnit, jo? Doufám, že vám to je jasné. Use Machine Guns of Rarity Epic. Já Epic žádný nemám, aspoň myslím, že toto nejsou Epic věci, že ne? To jsou Rare věci, pokud si pamatuju dobře. Samozřejmě crafting se taky zdražil. Vidíte, zpřítě dostal 150, jako už je to 450, kopr to samý. My se vrhneme pomalu, ale na hraní taky, ať tady právě to je battle. Ale je to rozdělený teďka, takže máme víc tady těch věcíček prostě. A vždycky dostáváte nějaký ten scrap, ten už tam je jako odměna prostě daná. Takže Brawls tam byly přesunuty jako Free for All. A potom vlastně Storm, kterou jsem vám neukázal, protože jsem se do ní nebyl schopen
Připojit. A tak začneme něčím lehká, vyzkoušíme spíš něco druhého ještě. Tady je ta druhá třicítka, dvacítka, ne třicítka. Mám tady brokovnice. Snažil jsem se aspoň trochu, tak. Potřebujeme nějaký ten kopr, tak dáme třeba tento. Tam to vozítko brát nebudu, protože mám omezený jenom na rakety. Doufám, že nás to kopne do nějaký bitvy, ale hodně rychle. Jinak jsem vám strašně vděčen za veškerou podporu, za všechny nové odběratele. Touto dobou jsme překonali, pokud se nemýlim, kolik to bylo to číslo? 400 bylo, pokud si dobře vzpomínám. Můžeme to teďka zkontrolovat mezi tím, než se nám načte hra. Na mém chytrém telefonu. Dobře, začala nám hrát, já to chci zkontrolovat, abych vám nekecal lidi. No tak. Načti se, to je zasekaný mobil. A kde to tady je teďka? Já myslím, že to jsi právě, že se bylo překonáno 400 nedávno, takže na to jsem vám strašně velice vděčen. Budu se snažit, aby ty videa byly častěji. Vím, slibuju to už delší dobu. Ale není buď čas, nebo není nálada. Není to nálada točit, ale spíš že mi ty lidi tady vytáčej. Tak, jdeme destroyed. Tak, kargo, kargo, kargo. Tamhle máme kargo, jedem. Já jsem chtěl vyzkoušet brokovnice, protože jsem je zkoušel na začátku hry. Au. A dobrý, odolal náš zadní pancíř. Ještě mám oboje, mám všechny kole, to je výborně. Ty sledgehammery nejsou špatný vůbec. Samozřejmě na dálku jako je to k ničemu, jo, ale o to mám tu dvacítku na tom předku danou. Nebočkám, já sebral už jednu brokovnici, parchant. Tak, vyřešen problém, ale měl bych ho sebou hodit a začít sbírat ty karga nebo zase, no, ne zase. Zatím jsem tohoto točím poprvé, takže, nebo poprvé. Jako, ne poprvé, samozřejmě lidi, na to mi rozumíte, co je tím myšleno. Ale prostě. Uhněte z cesty. Kurník, kdo to sem dal? Si nepamatuju, že by to tady bylo. Jo, jsou přidané dvě nové mapy. A dobře, výborně. Kde je další kargo? Až na druhé straně? Do prčic. Doufám, že to je dole. Vypadá to, že to je dole. Na. Jo, další věc. Pokud se 30 sekund nehejbete, tak vás to samo překopne zpátky nahoru. Takže nemusíte sebou nosit ten kárček, který vám žere samozřejmě energii. Další věc. Těm věcičkám, i pasivkám vlastně, to jsou pily a podobně, byly přidaný jako odběr. Takže vlastně taky drainujou nějakou tu energii, co máte. No, šup! Erko, super, jedem. Dále, jo, to je až tam na druhé straně. Dále vlastně přidali statistiky po bitvě, že se můžete podívat na vaše statistiky. To kašlu. Pro nás je podstatný to, že tam to musíme sebrat. Šel tam už někdo to sebrat, sakra. A super. Tak tady to otočíme hned, ale ne. Jo, výborně, takže. Teď jste viděli, nevím proč, ale v poslední dobu mi to na těch serverech tohoto dělá, nevím proč. Dobrý, otočilo vzhůru nohama se. Já teďka nemám čas zastavovat, tak chci tam to sebrat. Tak, výborně, tak. Hele, hned tady nahoře další, dobře, výborně, výborně, jedem pro to, rychle, rychle, máme málo času. Uhněte všichni vy z cesty. Projíždím.
No tak. Ne. Ne, netrhej to teďka. Netrhej se. Já potřebuji, bude stávám pro to kargo, mám je 7 z 10, teďka bude 8 z 10. A ty mě začínáš nehorázně štvát, takže počkat. Trochu ti uděláme menší. Tak, výborně, to se mi líbí, tak, ty taky. Počkat, mě upadla brokovnice, mě upadla brokovnice. Ne, já chci svoji brokovnici. Já chci svoji brokovnici. A vedle, dobře. Ale teďka mi podle mě trefí. Uhni. Tak, výborně. Tohle kargo je dole na zemi. Výborně. A to je poslední, výborně. Takže pro něj rychle si jdeme, doufám. Doufám, že pro něj si jdeme. Máme to. Tak, nazdár, mějte se. Ari, amigos. Nešajna, toto je naše. Výborně, je to naše, je to doma, lidi. Tak, a teď se na konci můžete podívat vlastně na statistiky. Aha, tak u těch vlastně u normálních zápasů to jde. Yes, takže jsme získali nějakou reputaci a podobně. To PVčko je vlastně docela baví, jo. Nějaké úkoly vlastně, co mám za úkol. Vyhrát ještě dvě PVPčka. Jo, zabij pomocí ramu. A vid bullets. To bych musel tady tím, takže ale zkusíme pomocí ramu. Pomoc. Tady mám tu břitvu, ale zatím ještě. Samozřejmě se používám zase ty rakety a ještě tady mám jednu věcičku a to tady chamelon generátorek. Takže my se na to vrhneme battle. Missions. A já bych potřeboval. Něco, co je drahého vlastně. No nic moc, tady vlastně není drahýho, ale ty kulomety jsou drahý, ty se dají docela dobře prodávat. A jsou často potřeba na nějaký kraviny. Takže se pokusíme další. Pokusíme se, velice velkým, jo, to je ta nová mapa. Doufám, že to je ta nová mapa, kterou jsem ukazoval, nebo ne. Buď jsem ji ukazoval už v posledním videu, nebo ještě nebyla právě, že si jsem jistý. Jinak ty machine guny máme vlastně taky, vlastně mám dva. Já jsem je tam mohl dát, vlastně. A nejsou vůbec špatný. To potom zkusíme tedy. Naštěstí. Tak, dělejte, hrajte to. Ale jde mu to dobře, tady tomu. Na čo vůbec to má postavený? Jo, na minivanu. Není špatný, co tady máme? Jo, to už spíš nemáme, než máme. Oj, jo. To je ta věc, kterou mě se nelíbí vůbec. To je to, že on měl vlastně granátomet. To je vlastně smrcha bez zásobníku, takže vlastně střelí ty granáty. Tutut, bum. Ty trouby. A, výborně. Mamut, kamon, kamon. Kanon, sakra do práva. Práce taky už. Tak šup, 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 šup. Puste tam, puste mě tam, puste mě na ně. My jedeme. Snad aspoň něco předvedeme. Výborně. Tak, jedeme, jedeme. Tohle je taky nová mapa, nevím, jestli už byla. Červené, ale já tady sám nechci být, kluci. Já se sám bojím. Tak. Se podívám, jestli tady někdo není. Není, výborně, takže jo, je tam až teďka, ale teďka tam neukážu čumák přeci. A nebo jo. Zásah. Ne, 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 ne.
To mi zničil. Nic mi nezničil, výborně, to se mi líbí. Nestřílej tam, sakra. Už nejsem jak dávno, idiote. Jsem tady. Kde jsi ty? Mě povedlo něco krásného, sice to bylo obětování, ale... Tak, to uděláme. Sakra! Počkat. Idiote! To se mi nelíbilo. Jo, ten teď to dostal krásně, ale tamhle ten se mi nelíbí vůbec, jak tam na mě čumí. Dostal jí. No tak, idiote. Ne. Ne, moje kolo. Já potřebuju svoje kolo. Aha, tady už nikdo není, výborně. Ne! Tak počkat. Jo. Jasně, ujděte si ze mě hopika, idioti. To je granátomet. To je děs. Výborně. Tak, ale já chci počkat, rychle to dodělejte. Tu bitvu. A my se zkusíme podívat na druhé vozítko. Tady, řekněme si sami na rovinu, jsme nic moc neudělali. Výborně. Tak. A jest ještě jeden. Sullivan. Najděte ho. Zničte ho. Nesmí žít dál. A, výborně, tak. My se vrátíme do garáže. A nahodíme druhý. Tu garáž. Yes. To vlastně jsem vám mohl ukázat ty výsledky, no. Tak příště. Tak a teďka vlastně tady máme ty sledgehammery. Abych mohl udělat build. Počkej, jak jsme na tom tady? Jo. Uděláme build. To má 5. Abych mohl udělat tohle, počkat. Store, ne, ale storage. Kde jsou ty kulomety? Mám dva ty machine guny taky. Jo, oni mají 3 jednotky. A máme další tu. Sledgehammer, shotgun. Což bych mohl teoreticky tam nainstalovat a použít ji taky. To není Houston vůbec špatný nápad. Kolik žere ona? 3 taky. Čekat, tak bych mohl udělat tohle. Ježíši, toto otáčení. Já z toho vykvetu. Tak. Tak, ale co mě tady žere vlastně tu energii? Nežere vlastně nic? Nebo jo? Čekat. Co mi tady žere? Hej lidi, já chci vidět, co mi tady žere energii. Information. -1, co mám -1? Je tam je té, už vím, co tam je. Teď mohl použít aspoň ten kulomet tam, takže. Build. To je tady ta věc. A tam chci do ní. Vepn radiátor pryč. Máme tam něco, co by. Bychom tam musím postavit něco nového taky. Ale. Co tam můžeme dát místo toho? Když se mi to tam povede dát. Teď už jsme schopni tam dát aspoň jeden ten machine gun. Zjechal jsem dle. A nebo vlastně 2 brokovnice a 2 machine guny, jo, to bude ono. A ne takhle, ale pitomně.
Ano, to je pitomě stejně raný. Čekat. Jo, tohle. No tak, ne. Ježíši Maria. Tak. Tak. Metal. Get machine gun a jedem. Dáme si jednu ještě bitvu. Jo, aha, my už jsme v bitvě, dobrá, já jsem čekal, že budeme muset čekat. Já jsem si nepřeorganizoval střelivo, takže budu střelit všim, no to je jedno. Tak, dobře. Doufám, že se mi aspoň teďka poštěstí. Co to má na sobě? Co to tam má za krabice? Ježíš, já už mám brokovnice svoje. To mi dlouho nevydrželi, ale vidíte, že ty kulomety, ty machine guny, ty další úrovně nejsou vůbec špatný. Ne, kdo mě trefil, mě trefil. No tak tím pádem končím. Takže tady, o, prosím, prosím, lidi, pomozte mi. Prosím. Já budu hodný, já vám pomůžu, když mi pomůžete vy. O, děkuji ti. Děkuji ti, kolego, děkuji. Máš to u mě, sice nevím, jak se jmenuješ, kromě tvého hernioniku. Ale tak. Ne, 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 tak nic, no. Ten kokot s tím granátometem. Už aspoň rám použít. To je vlastně ta mise, pomoct s ramem. No. Moc toho na sobě nemám. Abych pravdu řekl. Čekat, čekat. Bum! Dobře, udělal jsem ti velké poškození, zdič mě, ne. Dobře. Myslím, že jsem právě prohrál. Má dvě stovkový kanóny. Proč jsi střelil? Ne, to střílil asi nějaký idiot, tenhle. Ten granátomet je strašně úplně mi přijde. Jo, a tady jsou ty statistiky teďka jako nic moc. No nic, ještě se nám jedno kolo. Já budu doufat, že aspoň něco udělám. No, nicméně. Další mapa, Factory, Beware of Acid. Výborně. Takže by to tam chtělo někoho schodit do toho acidu. Tak, mis. A jedem. Jo, dobře. Já jsem moc rychlej, já jsem tady asi někam. Mně se nechce jezdit moc dopředu samotnému. Já se sám bojím. Tak jedu tady s tím třeba mi. Počka, tady něco bylo, tady byla přestřelka. Tam je přestřelka lidi, proč jedete od sám tuď? Ježiši. O, oh, nice, to se mi líbí, oj. Nice, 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 tohle bylo hezký, tohle bylo hezký. Ježiš, on má drona, parchant. Když jsme pustil, byl bych tě vidět, čem děkuji. Káčkem se troubí? Nebo počkat. Jo, háčkem, tut. Sakra, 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 sakra.
Šubina jedna. Jedu pro ní. Za trup na ní! Dobře, tak ne. Nebo objede to? Nebo to chtít tudy objet, zkusit. To já bych se na ní podíval tudy. Nebude tady? Já to víš, že tam je ta svině. No dá se, já myslím, že tady tudy šlo někudy tam věc ještě jednou stranou, ale nevím kudy už. Jo, tady tudy to jelo. Dobrý, jedem pro něj. Enemy destroy, jo, máme kill, výborně, tak a dolů. Na levo máme společnost. Ajzla jeden, zhebni. Mám dva kulomety ještě, výborně. Ale jsem nepoužitelný už. Jo, počka, mám dvě kola jenom. Už nikam moc nedojedu, bych řekl. A my už máme skoro vyhraný. Mám zakopovaný skoro ten třetí bod. Není dobrý, očka, tady někdo jede. Jo, victory. Tak, podíváme zase statistiky, nebo to zase tak špatný, ne? O, dobrý, druhý, to se mi líbí, to už nebylo zase tak špatný. Nicméně, naše půl hodinka se blíží ke konci. Já doufám, že máte ke mně stále přízeň. A, dobrý, splnili jsme dvě mise dokonce, tak výborně, výborně, dostali jsme scrap. A uděláme jednu, ještě na závěr. Uděláme jednu věc, a to storage, ne, market, ne, faction, jo. Zkusíme, a jsou strašně hazarder, takže zkusíme si vytvořit jeden kart. Počkáme pár sekund, dostaneme ho. Výborně, tak, to mě nezajímá ta akce, ale tady. A držte mi palce, pacičky do prdele, sakra. Držte mi palce, lidi. Tak, ahoj, kačenku, já chci kačenku. Ta tam je nová. Ta v poslední nebo předposlední pačí byla přidaná. No, samozřejmě. Jak jinak. Díky. Strašně moc díky. Že se mi nepovedlo, abych tam dostal nějakou rare věc. Jako jo, dobře, mám malou šanci na padnutí, ale mohla by padnout. Nicméně, nebudu to už dál protahovat. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, po případě napište komentář. To se týče hry, bude vycházet ke sklonku roku, na začátku nového roku, nějak tak myslím, že to bylo. Já se s vámi loučím pro tentokrát a uvidíme se u dalších videí, takže čau.